odchod. To si taky tam dej. Počkejte, uvidíte, vole. Přijaj. Já mám štít. Jo. Ne, ale počkej, nesmíš je tam házet jenom tak. Kurva, to je. Musíš je tam hodit naraz. Natáčíš? Aha. Jasný. Vlastně 2 sekundy, vole. Já to na medicínu. On zakop. Ne. To je blbec. No. Se? Dělej. On Jo. zakopne. To je blbec. Pomaň to. To není kofola totiž, víš, to má být, ale... Ale to je málo kolo, musí tam hodit víc. Robe, dělej. Tak ještě víc. Dělej. Jenom to víc. Dělej. Já mám prdel. Teď zavři to, kde vršek? Já nevím. Zatrakovat a pak to otevřít. On to mám a zavřít, vole, když si tam ten vršek. Ne, ten vršek. Já nevím. Drž to. Vám nepomůže, to musí být kofola. Náš to tam co nejvíc. Všechno je prázdný, dělej tady tam. No nevyšumí, to už vyšumí, celá ta kovča, ale... To je kokot. Jde tam si otevřít. Pojď tam ten vršek. Ne, vole, to fakt nejde, to chceš to kofolu. Pačo, kofolu. No, kofola nový mentosky, bebečku. Pačo, kofolu a nový mentošky. To ne... Jak to pení, jak to pení. Otevři to. Dělej, jak jsou ty mentosky naházet. Já jdu pít. Pačo. Ne, se na to můžeš vypít. Tady ty mentosky, vole. Mám to To víte, ještě. třeba z toho, že teďka vyroste mentoskový strom. Pačo, musíme jít na kofolu a na Musím- mentosky. a my-